Víte, já nejsem hodnej kluk. Jméno? Jeffrey Lionel Dahmer. Narozen? 21. května 1960. Řežeš ta zvířata? Ano. Říkal jsem ti, ať tam nelezeš! Je to můj pokoj! Moje zasraný věci! Tak mi sakra řekni, kde to je! Tohle není zdravé! Co děláš s tou figurínou, Jeffe? Poslechnout tvé srdce. Chci ho slyšet. Protože ho sním.